jednom smlouvu od paní Rusnákové za 200 000 korun a ta další smlouva je daně hmotného plnění, takže to interní audio nařízen a musíme přesně vědět, jak to teda bylo. Je to záležitost krajské organizace, která to musí vyřešit. A ještě bych se zeptal na to, co říkáte, jak pan Sobotka prohlásil, že by se mělo zvážit setrvání paní Schillerové ve funkci. No, no. Pan Sobotka je skutečně ubožák, to je tak ubohé. To, tak to se to řeší v Severní Koreji nebo za komunistů, když někdo emigroval, tak vlastně byla postižena celá rodina. Je to trapné a nevím, komu radí. A pan Sobotka měl sám rezignovat, protože korupce je u paní Valachové. Jeho přítel Březina rozděloval peníze do sportu, on byl ve vazbě, u nás nebyl.